Navigace k operaci mozku. Nejprve je nutné uložit pacienta do konečné polohy, ve které bude probíhat celý operační zákrok. Za pomoci celého týmu se hlava zafixuje do speciálních čelistí a úchytů, které udrží hlavu po celou dobu operace ve stejné poloze. Zároveň se provádí další předoperační příprava, do které patří i oholení hlavy v místě, kde bude probíhat operace. Počítačová navigace je absolutní nutností při současných neurochirurgických operacích. Do navigační věže se vloží snímky včetně 3D konstrukce. Právě probíhá navigování nástroje v prostoru a následná identifikace hlavy pacienta. Kamera, pomocí které se naviguje poloha hlavy v prostoru, skenuje a porovnává záběry s nálezem na magnetické rezonanci. Tím pádem je možné při operaci pomocí nástrojů přesně identifikovat místo, kde se chirurg pohybuje. Jsou dány přesné body na hlavě, které musí nástrojem identifikovat. Kuličky na nástroji přesně identifikují konečnou polohu nástroje. Na základě výpočtů navigace je možné přesně vyznačit operační pole. Přejížděním nástroje po lebce si navigační věž přesně zmapuje lebku, celé operační pole a následně to porovná se snímky magnetické rezonance. Nakonec se vše ještě jednou ověří, zda všechny kontrolní body na lebce sedí s výpočty navigační věže.